Ahoj malířky a malíři, vítejte u dalšího Domalováno. Doufám, že máte pohodovou stříbrnou adventní neděli, že si užíváte klídku s rodinou a jestli máte chvilku, tak pojďte mrknout, co jsem domalovala. Tohodle Santu se sobem ze Zlaté knihy jsem kreslila pastelkama Giotto Stil Novo a takový detaily, který sice moc nejsou vidět, ale lehce se na tom obrázku třpitěj, jsou gelovýma perama od Sakury. Tak, když už jsme u gelových per, tak v omalovánce z celého srdce jsem kreslila pouze s těma gelovkama od Sakury a tohleto srdíčko. Jak ty gelovky, jak jsem s nima spokojená, uvidíte v úterý ve videu, takže určitě mrkněte. Další obrázek Sherry Baldy a Winter Wonderland a tady ta bestinka, tady jsem se vyřádila, co se kreslících pomůcek týče. Nejvíc toho je ty šatičky a čepička byla zlatou progreskou. Zelený detaily jsem kreslila zelenou Van Goghem a tyhle ty bambulky a to, co se tak krásně zlatě třpití, je akvarelovýma barvičkama od Gansai Tambi, na pozadí olejové pastely a korekční pero na sněhové vločky. Poprvé jsem čmárla do vánoční Johany a tady jsem vytvořila tenhle ten obrázek zase na detaily gelový pero od Sakury. Trochu oni jsou metalický, takže nejsou třpitivý, jen mají takový ten lesklej efekt a zbytek včetně pozadí je kreslený pastelkama Marco Refine. Goddess Fashion nesmí chybět a tady jsem tyhle ty dámičky, jen je najít, kreslila pastelkama Mondelus na sucho bez rozmývání a na pozadí je použitá křída, takový ty easy křídy. A poslední obrázek je z týhletý vánoční, a to Vánoce ve Francii. A tady jsem kreslila pastelkama těma progresama Magic. A zkoušela jsem je rozmývat lihem a musím říct, že na ty funguje líh ze všech nejmíň. Co jsem takhle zkusila, tak víc se na ně osvědčil ten blender, který je součástí sady, a ten líh přece jen zanechával šmouhy, nevím, jestli jak to přiblíží, jestli uvidíte třeba takhle tady, anebo i tady na sněhu, ten jsem dělala lihem a přece jen trochu tam ty čáry nechával, že líp se mi osvědčil na Progressa Magic přiložený blender. Puntíky jsou zase korekčním perem dělaný. A to je všechno. Doufám, že jste měli hezký týden, že jste si ho užívali, že malujete a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!